Ale všichni přijďte nás podpořit 15.10. v sobotu v domácím zápase o 3 hodin s Utkama s Rymařovem. Tak určitě hrajeme teď dobře. Byl bych rád, kdyby jsme měli zase plné tribuny, jak to bylo nedávno. A přijďte nás podpořit a určitě s váma to zvládneme. Takže my se na vás těšíme a budeme se těšit ve 3 hodiny.